Oh, Father, tell me, do we get what we deserve? Oh, we get what we deserve. And we're down. Takže tady na Klimuru je to druhý největší vodopád na Islandu. Jsem mokrá až na kos. Time has come as we all go down. Yeah, but for the folk who my heart, do you dare to look them right in the eyes? Yeah. Oh, 'cause they will run you down to. Takže tohle je naše garáž. Když vcházíte, tak tady si dáváme vodičky, tady máme ledničku a pračku. Tady tak zhasnu. Tady tak vejdete. Tady probíhá úplně veškerá hygiena od toho, že tady umýváte zuby, po to, že tady umýváte nádobí, po to, když se něco podělá, tak si tady musíte vyprat třeba tričko a podobně, takže tady probíhá všechno. Právě teď se procházíme po severu Islandu. Používám po první den moji selfie tyčku, takže se to všechno učím. Tady nádherně. Svítí sluníčko, které vidím asi tak po 14 dnech pořádně. Vidíte sluníčko. Byli jsme u šutru zvaný Krýsuvík. První zastávku, vidíte tady v dálce moji káru, Ford Fiesta. Dostala jsem se k takovému krásnému kaňonu. Asi se ani neodvažuji říct, jak se to vyslovuje. Takže první zastávka. Oh, Father, tell me, do we get what we deserve? Oh, we get. Tak tohle je moje druhá zastávka dneska. Tohle místo se jmenuje Godafoss. Jsou to vodopády, které jsou označované jako nejkrásnější na Islandu. Takže takový pozdrav z Godafossu. Tak dneska jsem úplně na úplném severu Islandu, ještě nad Akureyri, která je vlastně centrem severu Islandu. Takže, jestli chcete vidět most ever better nice place in all Iceland, tak tady to máme. Je to takový krásný swimming pool. A když jste úplně na kraji, tak se můžete dívat tamhle vzadu na ty hory. A máte tady moře a voda je krásně teplá, takže dnešní objev největší Islandu, nejkrásnější swimming pool na celém Islandu, myslím. Zdravím vás.